Výlet na Trodos. Bezmála dvoutisícové pohoří Trodos leží v srdci ostrova. Najdete tu divokou přírodu i spousty památek. Kypr je jedním z prvních míst na světě, kde se pěstovala vinná réva. Když Marcus Antonius kdysi předával vládu nad Kyprem královně Kleopatře, řekl, že Kleopatra je tak sladká jako kyperské víno. Ochutnat ho můžete v každé taverně nebo přímo u místních vinařů. Klášter Kykos je nejbohatším kyperským klášterem. Leží dokonale ukrytý hluboko v horách. Jeho největším klenotem je ikona svaté Bohorodičky, kterou prý namaloval sám evangelista svatý Lukáš. Ukázat vám ji ale nemůžeme. Ve zdejším pravoslavném kostele je totiž zakázáno natáčet. Hrobku zakladatele Kyperské republiky, arcibiskupa Makariose, vám ale ukázat můžeme. Cestou zpátky se určitě můžete osvěžit v některé z křišťálových říček nebo tůní. Voda je tak čistá, že se dá i pít.